Pražské letiště počítá s tím, že za letní sezónu odbaví zhruba 3,5 milionu cestujících, což je o 500 000 více než předchozí rok. Daniela Habešová, CNN Prima News. Horečka dengue nebo západonilská horečka. Nechtěnému suvenýru z dovolené se můžeme bránit repelenty nebo i moskytiérami. Odborníci ale upozorňují, že ne všechny přípravky na trhu jsou skutečně účinné a přenašeči těchto nemocí komáři se šíří nejen v exotických destinacích, ale také po Evropě. V případě západonilské horečky bychom měli být ostražití nejen v exotických destinacích, ale i ve Středozemí, tedy Itálii, Řecku, Španělsku, Francii, oblasti Balkánu, Kypru, Turecku, ale i v severněji položených zemích, třeba Rumunsku nebo Maďarsku. Jedno na 100 nebo jedno na 150, to onemocnění probíhá velmi závažně, se zánětem mozku, se zánětem mozkových blán, těch případů. Takovýchto těžkých už tady několik bylo i na území České republiky. Efektivní ochranou před komáry jsou podle Státního zdravotního ústavu hlavně chemické repelenty. Nejpoužívanější je například látka, kterou najdeme pod zkratkou DEET, neboli DEET, IR3535 a další ikaridin. Ty přírodní účinné látky opravdu nefungují. Používám přírodní repelenty. Tak maximálně jednou ročně na dovolené. Koupím to, co mají za lepší cenu. Spíš opakujeme stejnou značku pořád dokola. Repelent já vůbec nepoužívám. Věřit bychom neměli výrobkům slibujícím jednoduchá a dlouhodobá řešení. Repelentní náramky, případně repelentní náplasti, které vlastně slibují, že aplikací na jedno místo na těle vás ochrání od hlavy až k patě. V našich testech tyto produkty absolutně neuspěly. Repelent nebráníme používat ani alergikům, protože většinou alergickou reakci nevyvolává. Na severe postupuje už i horečka dengue. Komár, který přenáší, už se v minulosti podle Státního zdravotního ústavu vyskytl ve Francii, Španělsku nebo Chorvatsku. Přenašeč ten komár, tak to už je i Německo, Rakousko, už je i v Maďarsku. A tak kromě kvalitního repelentu, který lze pořídit i v Česku, výzkumníci lidem cestujícím do tropických a subtropických oblastí doporučují přibalit i moskytiéru. Pavlína Fabiánová, CNN.